Zdravím všechny pařeny, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalších map od odběratelů, takže máme to tady, ahoj Fime, chtěl jsem udělat mapu pro tebe, protože jsem se nudil, tak tady máš, oh díky, už si, mám tvořena Daví, asi, asi Daví, nepokládej bloky, dej si game mod 1, pokud bude někde chyba, jinak mě game mod 0 a hraj na peaceful, mám peaceful, tak, už si mapu Fyme. můžu to zkusit. Ferdy vodítko, pitíčko, papání. Okej. Okay. Trošku se bojím, ale dobře. Uh, parkour, ano, uh, super. Příběh, měl si pejska Ferdu, ale ten se tě ztratil, měl se ho moc rád a nechtěl si o ní přijít, tak si se ho vydal hledat. Dobrý, spam, uh, Ovšem vím, jak moc nemáš rád fence parkour, tak se pokusím ti ho sem nedá. Nazbírej 20 diamantů, 10 ingotů, 15 semeradů, všem můžem použít. Můžeš ničit pouze písek. Hmm, tak tohle bude asi do úchylárna, protože toho si nebudu všímat. To vím. To vím, že toho si nevšimnu jen tak. Dobrá, projedem tady, jestli je někde písek. Je tady písek a nevím, kolik mělo být čeho. Uh, 20, 10, 15, myslím. Já se podívám. Já myslím, že jo. 20, tedle, 10 a 15. Takže des, 20, 15, 10. Hm, okay. Tak jo, tak jdeme na parkour. Máme tady první parkourovou část, která možná nebude. Počká tohle. Musím skočit takhle. Protože dva bloky nepřeskočím, když tam je, když tam je strop. Nebo se pletu? Já myslím, že se nepletu. Proto, no tak to snad ne. Nebo to jde? O tom velmi silně pochybuju. Občas mám co dělat, abych skočil jednu. Takže úplně, úplně, do prčic. úplně si to nemyslím. Snažím se vykoumat, jak na to popravdě teď. Já skočím sem, možná teda někdy, zkoušíme to vyskákat, tak jak asi to bylo míněno, ne, klenc taky ne, takže, jako tam, jo, ale to bych se musel trefit, uh, tohle byla moje vadina, ale i tak, ne, no tak, já jsem to skočil už tolikrát a teď ne, no proto, Hop, tohle je OK. To je v pohodě. S tím, že tohle dvoj. Ne. To ne, to, to ne, že ne. Musím tak To je jediná moje možnost, jak to udělat, protože to si jako doopravdy myslím, že to moc jinak nejde. Hmm. že tam nemám moc prostor ohledně hlavy. Takže můžu skočit leda sem. A tohle neskočím. OK, takže co s tím udělám? Ehm, nevím, zkusím to ještě párkrát odsud, ale mám velké pochybnosti, že to jde. Ale kdo ví třeba jo, já si nejsem jistý, proto to zkouším protože občas mi říkáte, že jdou skoky, který si osobně myslím, že prostě nefungují nějak. Ale vy říkáte, že jdou. Takže vyzkoušíme a jestli jdou i takovýhle skoky, tak to je ultra kekel, kekel. Ok, zkusím to ještě párkrát. Tak, dobrý. Ne snaha byla a myslím, že mojí snahu zjevně asi přesunuji nám. Protože... <kým> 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 tohle neskočím. Tohle prostě neskočím, musel bych odsud. Ale tam mi vadí strop. Takže to bude asi smůla jako. To asi nedám. Asi jako vůbec. Takže co s tím? Budu pokračovat? Asi, asi teda, jo, ale nevím, jak to udělat. Um, já si dám game mode a asi si tam zaletím, nebo nevím. Kdyby to bylo takhle, tak se to jakž takž dá, i v samozřejmě, ale ne takhle. Takhle. Takhle OK, takhle to v pohodě, takhle to jde skočit. Tak. Jinak, pokud jde tamto skočit, tak si to skákejte, já si myslím, že to nejde. Ale tady něco je něco napsanýho. Spawn point... Dolů. Nerad, ale jdu. Otázky. Jak se jmenuje tvůj ztracený pes? Můj ztracený pes? Ferda a Fedra. Ferda, ne? No, jistě. Dobrý, já vím, ne. Tady to. Můžeš ničit jenom písek? Ano, můžu ničit jen písek. Můžeš ničit jenom písek, já vím. <laughs> měl Frda tři lahvičky s vodou? To je pitíčko. Ne lahvička. No jo, měl. Písek se nám to tady trošku hemží. Dobře, bludiště. Máme tady bludiště a ah, sakra. Jsou tady skované věci. Hm, tak to bude trošku složitější. Protože uh, bludiště budu muset projít kompletně celý. No, zase na druhou stranu to takový problém není, ale. Tohle není moc bludiště. Tohle nebylo moc bludiště. Já se ještě vrátím. Je to jedna cesta. Stačilo jít doprava hned, takže já se ještě porozlídnu, jestli někde nebylo něco. Ještě tady. Je tu něco? No, jistě. Vybráno? OK, tak tam asi nic, teda. Dobře, tak jsem mu dál. To kdybych věděl, tak se to vyprdnu samozřejmě, ale. Bohužel, bohužel, neviděl jsem to. Nevěděl jsem to. Tady je Spawn point, to je to další otázky. Davi, to bylo. To je tady. No no, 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 nevzal jsem, nevzal jsem, nevzal jsem. <coughs> A nikdo nic neviděl. Uh, nikdo nic neviděl, říkám. <laughs> nikdo nic neviděl, tohle už je konec, koukám. Uh, měl jsi si pamatovat číslo? Gratuluji. tě nevodítko, on už tady je. Uh, děkuji za, dě, gratuluji za dohrání mapy filmem, jsem na ním práci nedal, ale doufám, že s tím opět líbila. A samozřejmě svého ztraceného psa Ferdu si našel. Ahoj, FERDA Ahoj, děkuji za zahrání mapy. Pokud chceš, celou mapu, jak vypadá. PS, tuto mapu jsem stavil sám a ručně. Victory Monument, doplň Victory Monument fin, nevíš, jak jsem to udělal, co? Ha, doplň Victory Monument film. Mm. Mm. Co? Jež diamanty, OK, to tam mám ještě naskládat. Dobře. Jdem to tam naskládat, když už teda, tak diamanty, tak bylo nejvíc. Uvidíme, jestli jsem zvládl všechny. Já jsem jenom povotočil. O, do prči, zít mám game mod. E, e. Byli jich 20 určitě. 2, 4, 6, 8. Ty vám mě tenhle ten hrozně štve. Tak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 jsem jich měl. Tady lence. Jich má být 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tady jich je 15, a tady 1, 2, 3, 4 no tak ne. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 a 15 takže jsem měl úplně všechno jo, super tak teď by mě zajímalo co bude tady ale já jsem si měl pamatovat číslo to se přiznám, že se podívám jaký číslo kde jsem si měl pamatovat protože to číslo jsem tady nikde, nikde neviděl To je ten parkour Tady je dolů Otázky Tak, já se podívám, kde je uh, totiž ten ten kód, nebo to číslo, který jsem se měl údajně pamatovat Ale tady nic nevidím Tady, jako na bludiště A tady je ta prázdná truhla, ve které nic není. Tak. Pů, musím říct, teda, že momentálně nevím. Vážně, netuším, kde jsem si měl pamatovat toto číslo. Výborně. A tady. Tvořitel by daví, to víme. Daví. Víme, víme. A měl si zpamatovat číslo kde a jak. Jak jsem si to měl pamatovat? No nic, každopádně, Daví, moc krát děkuju za mapu, byla kratší ten parkour, nevím, mně přišel jako dost nemožný, protože dvě díry podle mě ho nejdou přeskočit. Ať se snažím sebe víc, tak podle mého to nejde. A je to celkem škoda, protože jinak mapa byla dobrá, akorát nevím, kde jsem si měl pamatovat toto to číslo, to byl taky trošku podvod. Každopádně se vrhneme ještě na další mapu a jak jsem říkal, tobě moc krát děkuju. Máme tady druhou mapu a už jsem musel používat game mod, když se podíváte, protože jsem byl zaseklý v tomhle bloku. Um, bylo to zvláštní, ale byl to game mode dvojka, co jsem měl, protože jsem nemohl nic rozbíjet. Co? Co, co? co? Tohle je no nic, to je jedno. A víte, na mapě hraje jakoukoliv obtížnost. Peaceful. Hraje na verze 1.8.7, to mám. Hlavně si tu mapu užij... jako je tady na 8x, ale i tak. Před přečtením pravidla. Co? Mapu vytvořil Borstor. Ou! Oh, aha. Borstor. Co tohle je? kudy znudy? Jo, to je dobrý tohle. Špatná cesta. Hm, tak jo, ka to obejdu. A měl bych jít tudy. A tam je navíc taky špatná cesta. oho. Oh, oh. Správná cesta. Hej, Hy, se. Aha. Vypočítej příklad. Ne, 50 je špatně. To je špatně. 200! Doopravdy to nebudu počítat, jako. Ne, ne. Vyjdejte ve výtahu 3000. U. Pěkný? Hmm. Parkour. Výborně, no tak to mě tady chybělo. A koukám, že tohle celkem jde. Tak. The end. To je jako vážně konec? OK? To je vážně konec? Mně to škoda? Ty, tohle bylo teda ultrakrátký. To je fakt škoda. To si myslím, že jako je opravdu škoda. Mohlo to být určitě delší a nevím, jako jinak nápad zajímavý, už jsme tyhle ty portály tady měli, neříkám, že to je něco špatného, to v žádném případě, ale je celkem škoda, že to bylo fakt takhle krátký. I tak to muselo dát dost práce, to nebudu řík, řík, jako říkat, že ne, protože uh, ty redstoneové obvody asi nebudou úplně jednoduchý. Takže i tak tě moc krát děkuju, ale příště bys si mohl zkusit třeba nějakou delší. Samozřejmě teď už uh, od tebe nějakou jinou nebudu chtít, protože jsem si dostat na všechny, i když je to dost těžký pro mě občas, ale ta je asi už jako tak nějak jedno, popravdě. No nic, dobrý, tak jo, takže teď máme určitě čas ještě na jednu mapu, takže já si myslím, že se na ní můžeme rovnou vrhnout. Je tady poslední třetí mapa, a toto je mapa pro Fimlara a jeho fanoušky. Bohužel na této mapě nejsou použité common bloky, nevím, kde je sebrat. A teď k mapě. Na mapě se nachází 10 sektorů, v každém se musíš najít jednu barevnou vlnu a doplnit je do monumentu. Doufám, že s tím mapa bude líbit. Blaze rody jsou tvoje skóre. V každém sektoru se nachází jedna bedna s něčím. Uh, za prvé můžeš ničit melony, ostatní bloky nesmíš. Dobře, nepokládat, nehekovat, hrát na easy. Tak okay. Melony rozbíjet můžu to je dobrý, protože si od nich rád to vezmi, vezmu nějaký jídlo. Uh, mapa by 159753, užij si mapu, nebo všechno je odzkoušené a není to moc těžký, dobře. V žádném sektoru nemůžeš umřít, pokud pouze v dropru, tady je e, eh, e, eh, eh. uh, postupně, je to má být easy parkour, uh, většinou, většinou ty easy věci nejsou tak jednoduchý, jak se zdají. Ale kdo ví? Tady bych si mohl odevřít checkpoint. A tady si ho odevřu, protože už jsem sem skočil. A tady máme bunny hopping. Ten nemám moc rád, já všeobecně nemám moc rád fence, ale už jsem tady, takže cvak. Ještě že tak. <laughs> a jo, musím tady, nebo to musím vždycky skočit a asi tak takhle vždycky vyzkoušet a a vyskočit potom. Dobrý, tady už je poslední, aha, jak byl se vemeš volnou, můžeš jít zpátky, ale mně se zdá, že tam jsou melouny, takže já ještě doskáču rychle k melounům, který rozsakám na padrť, protože je to pro mě jídlo, a blazerody, jak něco bude určitě. Je tam něco? Ne, Melony jenom. Au. Oh. A to je v pohledě ještě. Tak, máme melony, máme vlnu, můžeme pokračovat dál. Bludiště. Mm hmm. Rozbijeme meloun. Nemůžu se dostat pro čestku. Ajajajaj. Aj, aj, aj. Tak, tady to bude jenom takhle v okolo, ne? Jo, tak to rozbiju. Aha, blazerody tam byly, takže já to budu muset obejít ještě z druhé strany. A dojít si pro ty věci. Bohužel, musel jsem rozbít tu truhlu, jinak to nešlo, ale truhlu tě vrátím, to se neboj. Tak, jinak tohle bludiště bylo celkem jednoduchý, nebylo nějak extra těžký, bylo kraťoulinký. Tak, mám ji naspátek, což by neměl být takový problém. Tak, super, mám další, hotovo. Lodičky? Lodičky? Taková malá oddychovka. Dobře, ale tady zatím něco bude. Jistě. Blaze Tak, a my se musíme dostat... Tamhle. ono? OK. Zpáteční cesta? Nevím, jak bych se dostal tam tudy na zpátek. To jako vážně nevím, protože tam mi to nedovolí schod. Takže zpáteční cestu zjevně nevyužiju, ale je to jedno, protože mohl jsem se dostat na zpátek i jiným způsobem. Tak, tady je dropper. Eee, já to tady nic spíš asi poskládám. Tak, a jdeme na Drpr. Uh, Drpr je tady. Tady je Drpr. Uh, ahoj, Fima. Jestli tohle neznáš, si že se koukat nahoru a klikat na Minecart. Demokraty jsou hodně rychlejší. Jo, to vím. To znám. Samozřejmě znám. Tak, můžeme se vyspat. Máme spawn point, takže tady ještě tak by fungoval asi time set Night. A tamhle je voda. Povedlo se. To je meloun? Je to meloun. Takže já vylezu z vody, promlátím se melounama. Co tam určitě někde bude truhla. No jo, byla tady truhla. Já jsem si to trošičku myslel. Jinak tenhle dropper byl malý, takže bude v pohodě. A vem tu modrou. Cesta zpět. Jasně, du, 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 To jsem mohl vlastně tady jenom skočit. <laughs> no, ale nechtěl se běhat samozřejmě. Slyším zombíka. To nemám rád. Uh, labirint. Tak, uh, když taky budu mládě Blazerodem, to by mohlo fungovat. Ale ani tak. Já, já si myslím, že těžko, ale tady v té česce nic není. Mhm. Uh -huh. OK, mám tady asi problém. A to je ten, že tady v truhle není vlna. Není ještě pod tím. Pod? Ne, není. Takže tady si vlnu zjevně nezasloužím. A... je to škoda. Tak, tady jsem si nezasloužil, tak já si tam nám dřevo místo toho. Tak, parkour level hard. Mám jít zase od zelený, takže já půjdu tady. Co to bylo? Parkour level medium. Aha. Jo, OK. Tady je 13, ono mi takhle ukazuje. Tak, tamhle je čtyřka. Oh, to jsem si víceméně nevšim, víceméně to byla dost náhoda. Tady by mohl být někde nějaký checkpoint. Uh, dej ty žebříky na kvarcovou tu. Je, jasný. OK, tak tohle ale ještě tam furt stále nejsem. Takže budu muset jít opatrněji. Mě 20 až. Tak, teď dolů Aha, ok. Tak. Ok. A hop, yeah, je to tam. Checkpoint. Tady mám dát ty žebříky. Tak super. Plus tady máme nějaký blazerody, který já určitě chci. Uh, fence s banyhopem Hopem. Skeleton. Ten mě snad nesejme. 19, 20, mám lime wool. Jo, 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 máme meli a Aspoň máme melouny na druhou stranu, takže se můžeme v pohodě najíst. To je dobře zvolený v podstatě Uh, zdroj jídla s tím, že to funguje zároveň i uh, jako uh, úkryt pro čestky. To mě napadá, že nevím, jestli tady jsem někdy něco nenechal. No, vypadá to, že ne. Že tady s ničím sníh, který by tady vejít tady nemusel. A hlavně nevím, jestli pod ním se neskrývá třeba nějaký meloun, který bych mohl zničit. A neskrývá se. Tady jinak koukám, že nebylo nic, takže můžeme jít dál. Pistny. Tady něco je? Melon. Ne! OK, tak jsem to tam trošku zničil se omlouvám. druhá, Z blazerodama Tak tady jsou pistny. A ah, to je klasika tohle. Uh, nejdříve zmačí ten tak pro písek. Tak a to. Uh, teď už budeme jenom posouvat. By to samozřejmě chvilinku trvá. Ale. Tady, a ah, tady ještě páčka mělo ono. Prás, bum, hotov, son, krása. Jakmile můžeš jít zpátky. OK. Uh, koukám, že jsem to mohl všechno vzít vrchem. Takže v podstatě nevím, proč jsem to dělal, ale zase na druhou stranu chci si to užít, takže střelnice. Look. Mistra Fibíka. Právně, tak se mi to líbí. Oh, wow. O, to je zajímavý. Někdo schytal pistnem. O, trefa. Tuto střelu nemusíš dělat, ale můžeš si to vyzkoušet. OK. To bylo hodně nakřivo, Fime. To je zase hodně nakřivo. Tohle je taky nakřivo. Trefil jsem mi. Cesta zpět je tudy nahoru. Máme Pavul? Nemám není tu to růžová joma, džint to... a... Mm, neníčit a... Já jsem to chtěl zničit. No, nebudeme to ničit. Tady vrškem se dostaneme, můžeme odezvat další vlnu a už nám zbývají jen dvě. A jedno je otázky. Aj, aj, aj otázky. Hmm. Dáme to na. Asi ne, no, to je jedno. E, Denča 1, e, Kolik je na světě sluncí? Ani jedno. E, ani jedno. Na světě, to je náš svět, že jo. Pokud se říká ve vesmíru, tak jich je tam nekonečně, ale i tak, dobře. Je zřejmě anglicky kočka. Kita, <laughs> Cat <laughs> uh, Jak se jmenuješ? Uh, Fimlar a Fimlar Je to úplně to samý, ale víš to Jenom jedno je velký, jedno malý No, máme tady light blue Takže jsme všechno splnili A oh, hele, tady jsou ty Main karty. Oh Tak, tak, já už to vezmu tady Dobrý, tady vrchem A je, kudy to du? Kudy to a cvak. Povedlo se, už máme jenom, už jenom žlutou a budu mít hotovo a to je hard parkour. Tak, z toho moc radost nemám, ale nic jiného mi asi nezbývá, než to zkusit. Tak. Taky, okay, uh, myslíte, že bych tamhle doskočil? Já mám takový pocit, že bych tam možná fakt doskočil. Hm. já jsem to chtěl zkusit a zkusím to určitě ještě jednou, protože by mi to ušetřilo hrozně moc skákání. Tak, super. Jo. Skočil jsem tam. Je super. A teď tady máme fence. Moje oblíbené. Jsou dveře. Jo, to je vrškem těch dveří. Do ty volené. Tam už byl konec, že jo? Nepochybně tam byl konec. Sakryš, počka, musím se najíst. Už uh, by mi došel za chvíli sprint. A to by mohly být velký problém. Tak, nažráno, můžeme pokračovat, ale... Snáším. Tak, ok. Ne. Ne, vedle. Musím na tu hlavu, přímo. Film? Přímo na tu hlavu. Ach, jo. Ne, zase ne. Ah. Zase ne, jej. Filmem. teď ti to nejde, víš to. Bohužel to vím, to je na tom to nejhorší. Je to blbý parkour, ale má být hard. A hard evidentně. Do prči. Jo, už se povedlo. Jo, dobrý, můžeme skákat tady nahoru. Uhuhu. Už zase tady jsou fence. Tak, dobrý, tady jim vyskákat po dveřích. Dobrý. Povedlo se mi to naštěstí super. Tak, to bylo poslední a já myslím, že to bude asi konec, teda. Je to tak? Jo, je to tak. Takže mně se to povedlo dohrát, já ti moc krát děkuji za mapu, tady ti chyběla jenom růžová volná, jinak si myslím, že to bylo úplně super, díky moc, bylo to fajn bezvadný, hrozně jsem si to užil. A pokud i vy máte pro ně mapu, tak mi ji určitě můžete poslat soukromou zprávou na YouTube, kliknete na můj kanál, dáte informace a odeslat zprávu s odkazem na vaší mapu. Může být na Medefire, ulož to úplně kdekoliv, na jakýmkoliv datovém úložišti, pokusím se to stáhnout a zahrát. Mapě do opravdu hodně, ček... budete čekat typu tak měsíc, asi možná i dva. Va, takže se nezlobte, když zrovna to nebude vaše No a to už bude do opravdy všechno Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar A čau čau a...